Čaute lidi, u dnešního videa dneska si zahrajeme survival s Keepem. Čau. A survival je jako survival s Honzem, tam je Creeper, který se jako docela jako dívá. My jsme tady hrozně moc čekali dlouho a jako nečekali jsme, normálně jsme zapli svět. A my můžeme jít na to. A dej to vás odběr. Jo, nějak zemřete. Raní vás mrtvice. Ne, děláme si srandu, samozřejmě. To vás neraní. Ale Haló? jo, no. No, tak co jsi chtěl říct? Že mám nějaký dřevo, tak já vykraftím nějaký crafting table a nějaký styky, ale zatím nám udělal nějaký nástroj. OK. To je hrozný to klikání. Dobrý, mám to. Ne, já jsem ti udělal nástroj. Nevadí. Je Okay, kámen. Máme radši dva. Tady je horní kámen, takže si ho vytěžíme. OK. Já jsem taky vytěžit nějaký kámen. A by the way jsem nemocnej, takže budu mít trochu horší hlas. Budu furt potahovat a budu to furt stříhat, protože se budu vysmrkávat. Nevím, proč jsem viděl. Já jsem dal ten krafťák, jo? Já jsem dal ten krafťák. Ale jablko, já si ho jdu vzít. Ok, šalám. Dělám si meč. Chceš kámen ještě? Nepotřebuji, udělám pec. Jedu obstarat nějaký jídlo, jo? Dolů. Jo. To je minikejvka, takže nějaký irony plus. No, já jsem s ním byl, ale mě jsou z ní ani. Aha. A tak já nám dám night vision, protože to není hack. Je dlouze, ale jako příkaz. Ten Enderman. Hele, jako to je minikejvka, jako, ale je docela dobrá. Tak. Vidím dripstony. Irony tady ani jako nejsou, musím říct. Jsem chtěl nějaký, aspoň. A ty máš kolik? 0 ironu. Irony, nice. Nice. OK, kolik mám? 2. To zombíci, tady bude podle mě někde spawnout. Nebude. Nevím, to ještě. Kam proč mě hituješ? Proč mě hitoval? Já jsem chtěl jít na toho zombíka, no já mám málo. Ale super, iron. Zachraň mě, já mám 1,5. Taky. Já si killna. To jméno schválně uvodí kolik... Kurva! Ne, mě zabil spider. Nevadí, já jsem taky můžu zabít. Kámo, F, tady je F, kámo. To je přesně pro nás. No tak já taky umřel, no. Tak dáme si najít. Tady je. Jdem veškerý tvoje irony. Já si myslím, že tam dám. Ne, všechny tam dej. Hele, jako na začátek, to je docela dobrý. Jo, kámo. Počkej, já jsem tam dělal jednu roklinu,
kde byly jakoby věci. Počkej, hele, jdou za mnou zombíci. Padni za kamarádama. To jméno máš to je... Dobrý, jsem ho odhlavičkoval. Crafting table, to máš crafting table. Jo. Jsem ho odhlavičkoval. Tak. Ještě já tady zabijím mini bombóny. Mě zabij normálně. Tam já jsem pavouka odhlavičkoval. Je možná ryb na tom já. Ukaž to crafting table, a společně vykraftit na musakaju. Jo. Já tě ho dám tady. Ok, díky. Ježiši, já jsem si dal velký. Je se sekla kamera. Dobrý. Mě taky teď jednou z kameru. Ježiš, já jsem si taky My jsme potkali tu minikejvku takovou. To je tam... Keeper? To je minikejvka, je tady jak No, kde jsi umřel? No, kde jsi zdechl? Já vím, ale kde? Jo, tady, na. No. Takže Keep je se mnou ztracen. Teďka se mi to laglo. Je tady. Hele, Iron. Nice, tak vidíš. Ty jsou moje. Já jsem natěžil nějaký bloky, já jsem natěžil nějaký... Jo, já jsem našel irony. Já si chci natěžil... Ne, to jsou moje irony. To jsou nějaký... Se pak rozdělíme. Já mám zatím 5 ironů. Já jsem natěžil nějaký bloky. Počkej, já vím, kde byla minikejvka. To se mi stalo v tom Minecraftu s Honzou. Takže to, že já jsem našel irony a on, já taky jsem našel irony. A prostě bychom se prokopali k sobě. Jo. Ještě někde stále. Ej, těším si matro. Já půjdu asi nahoru. No, já vím, kde je ta minikejvka taková. A já potřebuji na... Ježiš, skeleton. Kde je Skelda? Kde je skeleton? Svortek je co? Není mi nic. No, tak já to ale mám to vlastně do toho. Je to tak. Je tady takové to 4. Nice. 23, to se nevychází. Počkej, tak já ti z těch 15 ti dám 10, jo? Zabít s lopatou. Nepadla. Škoda, nevadí. Já mám málo. Já mám 10, jo? Bacha, tady jsou. Pavouček. Spiderman. Dobrý, je mrtvý. Počkej, já ti dám dáreček. Oh my gosh. Kamu, to je jenom 4. Kamu. Nelží, Jan. Skelda. What? No. Takhle musíš. To máš ty. Takhle musíš. Ježiš, tady jednu, sorry. Hezky. Kamu, už se nám to dopeklo. Máš krafťák? Ty jsi ho nevzal. A co? No krafťák. Co? Jo? Tak dávaj. Můžeš ho vzít. Ne? Já se jdu na ty třeba, protože už nemám styky. On dlouho mám styky, já jenom 2.
craftím nový věci. Kámo. Já vytvořím nějaký styky, tak jestli chceš. Tak. Chceš nějaký styky? Koukej, jak jsem vybavený. Už v prvním díle jsme takhle vybavení. Wow. Tak počkej, já si dělám krumpáč. Já mám krumpáč, meč, štít, krumpáč, meč, štít a to bote. Máme. Počkej. Takže budu štítovat. Bych tě neokopíroval. My gosh. Ty máš boty, já mám helmu. Jsem tě nechtěl kopírovat. To jsi mi zničil. Co? Jsem si, počkej. Dej mi ještě jeden hit. Jo, to je zvuk štítů, jak mě blokuješ. Teďka já. No. Počkej, koukej, jak odletím. Pojď blíž. Pojď blíž, takhle. Pojď na tady ten. Počkej, já jdem do pokojíku. Takhle si shiftni se takhle. No. Smrta. Co tam dá? Půjde, já asi se tak, asi ještě to dopíše. Ježiš, ne, koukej, tady je to. Pokémon? Tady je malý zombík na velkým, tady je malý zombík, teda. Jsem bude dál krytý. To vidím. Je to vzácný. Co jo? To moc nespolu. Protože hituješ sekírkou, když na bedroku je silnější meč. Jestli se neuděláme, to mě je silnější sekírka. Aují. Protože je to 2 v 1. Máš pravdu. Hele, jeden. Tak já bych se někam vydal. Tak to můžem. Tak počkej, to tak já to vezmu. Ale hrozně málo. Hápek. No tak jsem hlavně na řadě, chceš jít, no? Mohl bych. Počkej. Magma bloky. Vyplavu nahoru. Dělej nahoru, dělej. Blíž se nahoru. Tak já asi musím. Nebo co, možná taky ne. Dobrý, nemusíš. No, Aby to nemělo 500 hodin, tak Keeper, pojď ke mně. Počkej. Chceš jídlo, aby se vyhýloval? Já už mám docela dost. OK. Tak tady pojď ke mně. No. Počkej, jaká bude střih. Když jsem dlouho nestříhal, tak bude střih. Teda to. Pojď ke mně, takhle. Můžeš zabít? Ne, nezabíjej, ale pojď ještě ke mně. Pojď vedle mě. Počkej. A dívej se, kam se dívám já. Takže lidi, my se tady loučíme s full, jako ne full iron, ale s iron věcmi. A druhý díl bude třeba zítra nebo za 2 dny. Tak čau. Čau.